Takže nazdar, já jsem Honza Bílák z kapely Ovček Jahně. A jsem tady proto, abych vás inspiroval k pomoci naší kapele, aby jsme mohli natočit čestou naši řadovou demáčo desku. Hrajeme 10 let. Za každou nahrávku, za každý výlisek, za každou sérii jsme si pořídili něco zajímavého, co inspiruje nás hraní jakoby agro punk rocku. První desku jsme natočili před 10 rokama, nebo první demáč, tadyhle tu. A za tu jsme si koupili tuhle tu krásnou ruku. Časem jsme teda zjistili, že to je mrtvá ruka a museli jsme řešit, co s ní dál. Takže dnes nastal čas natočit druhou řadovou demáčo desku, což byl Second Humus. A za chviličku vám ukážem, co jsme si koupili k té naší ruce. Takže pojďme. No, tak jak jsem říkal, za tu druhou naší řadovou demáčo desku jsme si pořídili tuhletu nádhernou klasiku našich silnic Pragu V3S, na kterou jsme mohli připevnit naši ruku a konečně vydělávat nějaký koruny. A samozřejmě netrvalo to dlouho a výsledek se dostavil a my jsme si vydělali, ne za desku, to už sami, tamhle dole na ten nádherný bazén, včetně zastřešení, který do teďka používáme. Teďka používáme pro trávení krasotvilých okamžiků v jádru kapely, pouze žádný ženský do toho nesmí. No a pokračujeme dál k rasové jízdě, protože nastal čas natočit vlastně třetí desku, kterou tady bohužel nemám, ta šla hrozně na dračku. A za tu jsme si pořídili tamhle ty dva nádherné vozíky za traktory, který zase jsme potom později zjistili samozřejmě, že nejsou úplně vhodný. Já bychom si původně mysleli, že to dáme za naší dodávku kapelní, ale bohužel ta koule, co takhle ze spoda se to na ní věší, tak bohužel ta koule se tam do této díry nevešla, tak jsme zjistili, že si musíme pořídit traktor. No a bylo zase co řešit a museli jsme natočit další, tentokrát už opravdu desku koksohydráty. A za to vám ukážu ten traktor nádherný, který jsme si koupili, za koksohydráty. Takže tenhle ten nádherný traktor těžební Zetor jsme si pořídili za výdělek z téhleté desky koksohydráty. To už jsme jezdili s kapelou Vysací zámek a k nákupu samozřejmě jsme se poradili s chlapama z Vysacího zámku, jaký druh traktoru si máme pořídit a poradili nám tenhle ten krásný. Takže máme v kapelní garáži první traktor. No a tím už se blížíme do doby nedávné, kdy jsme natočili první naši jako hodou řadovou desku Porno Romantik. A abyste věděli, co jsme si za ní koupili, tak nám se totiž ta jízda v tom traktoru tak strašně zalíbila, že jsme si pořídili ještě jeden traktor a ten vám ukážu teďka úplně na závěr a řeknu vám vlastně, o co se nám tady celou dobu jedná. Za desku Porno Romantik jsme si pořídili tenhle ten nádherný modrý traktor Zetor, který má 30 hydrauliku odpředu, kde může pomocí zdvižného jakoby vozíku, nebo jako funguje to na principu, zvedat tyto kotouče. No a to je tak nějak všechno, takže jak jste dobře pochopili, tak my za každou desku, kterou jsme prodali, jsme si něco koupili a teďka se nám jedná o to, abyste nám pomohli sezbírat peníze na to, aby jsme natočili naši šestou desku, která bude obsahovat skvělý nový písničky a bude tam spousta starých songů, takových těch nejhranějších, nejoblíbenějších našima fanouškama. A pokud nám pomůžete, nejen, že budete mít dobrý pocit, ale hlavně se vám odměníme. Základní cena bude, řekněme, CDčko plus holinky, CDčko plus řetěz na pilu, nebo třeba nějaká manipulační hodina s traktorem, nebo prostě zážitek s kapelou, třeba můžeme jít společně na zabíječku, nebo prostě každopádně ceny budou zajímavé a my bychom hrozně rádi, kdybyste nám pomohli s tím projektem. Takže prostě nám pomožte. Děkujem. Čau Bílák, čau Ovček Jahně.